Co pro tebe znamená knihovna? Budova, knihy... Knížky. Knihy. Klimatizace. Vzdělávání. Lidi. Práce, učení, obývák. Inteligence. Informace a svoboda. Inspirace a lidská paměť. Tajemství, úcta. Bohatství. Porozumění a souvislost. Otevřenost, pomoc. Hezké nebo sympatické dívky. Úsměv. Ticho. Ticho, spánek. Jak budou vypadat knihovny za 10 let? Knihovny za 10 let budou kompletně digitální. Jestli vůbec budou existovat, tak budou hodně virtuální. Určitě budou ještě víc virtuální a digitální, než jsou teď. Budou přístupný 24 hodin denně. Člověk tam přijde, přiloží si nějaký svůj prostě mobilní prostředek. Mělo by to být přirozené centrum každého města, každé malé vesničky. Se mu vytvoří nějaký hologramický obraz těch knížek. Viděli jste někdy Futurámu? Budou spíše fungovat jako nějaká komunitní centra. Pokud si chtějí zachovat svoji existenci, tak by měly být místem setkávání, místem, které poskytuje co nejširší spektrum služeb. Víc komunitní místa. Místa, kde se budou lidé potkávat, kde budou moct nad těmi vědomostmi diskutovat. A bude křižovatkou školy, informačního centra. Líbilo by se mi, kdyby to bylo místo, kde lidé mohou tu knihu prožít, nikoliv si ji tam jenom pasivně půjčit. Jsou dvě varianty. Buď budou knihovny plné nadšených lidí, hladových po informacích, a nebo budou všechny vypálené. Život bez knih nebo bez alkoholu? Kdybych musela volit mezi životem bez knih nebo bez alkoholu, tak bych si vybrala samozřejmě život bez alkoholu, páč by to mělo být zdravější, ale údajně stejně úplně abstinenti umírají dřív než ti, co si trošku napijou, takže ideálně obojí. Knihovna nebo hospoda? Já myslím, že to je jedno, je to obousměrný. Zajímavá je knihovna v hospodě, stejně jako hospoda v knihovně. E-book nebo papír? Papír, protože s e-bookem se nedá podložit skříň. Průkazka do knihovny nebo letenka na Tahiti? Průkazka do knihovny, protože s jednou knížkou můžu obletět několikrát celý svět, ale z Tahiti se budu muset jednou vrátit. Křemílek nebo vochomůrka? Za mě určitě křemílek, protože podle mě byl takový akčnější, měl víc nápadů a navíc jeden nás každý večer uspává, takže u nás křemílek vede. Číst v posteli nebo na záchodě? No, já čtu všude, takže jako v posteli to samozřejmě je příjemnější, ale na záchodě zase tak u toho neusnu. Bible nebo Kama Sutra? To je hrozně zajímavý. Pro mě osobně asi Kama Sutra. Ale myslím si, že Kama Sutra je taková kniha, kterou všichni chtějí číst. Po tý, co si je přečtou, tak zjistí, že v ní vlastně nic moc není. Zatímco Bible je kniha, kterou lidé až tak moc číst nechtějí. Ale myslím si, že by měli, protože toho v ní docela dost. Sex nebo knihovna? No já bych to nerozlišoval nebo nerozděloval, protože sex se prožívá hlavně v mozku, takže si myslím, že pokud lidi chodí do knihovny s mozkem, tak ten sex můžou prožívat i v knihovně. Stařec nebo moře? U moře bez starce. Knihovník nebo hasič? Knihovník s hadicí. Kniha nebo Facebook? Kniha, protože Facebook dost vymývá mozky. Cvičit mozek nebo svaly? Cvičit svaly mozkem. Co pro tebe znamená knihovna? Knihovna pro mě znamená především, myslím si, že pocit bezpečí. Je to bezpečné místo, kde každý najde, co hledá, co potřebuje. Tak knihovny potřebujeme. Pro mě je to klidné a tiché místo, kam se dá utíst, když se nejsem schopný soustředit v kavárně. V zimě, když venku prší, tak je potřebujeme. Je to pro mě především chrám vědění. Mám před tím místem jako úctu, protože se tam nachází mnohem víc, než kdykoliv budu umět. V létě, když je horko, je tam klimatizace, tak je potřebujeme. Pro mě je knihovna místo, kde pracuju. Místo, které mám ráda a i které mě občas hodně rozčiluje. A nebo když nám doma vypnou internet, tak je potřebujeme. Bylo to mé první zaměstnání a třeba to bude i to poslední. Knihovna je pro mě vysněné místo,
A věřím teorii Terryho Pratchetta o káve smíru, o tom, že se všechny knihovny někde prolínají a potkávají. A když máme zavřeno, tak slýchám šustot stránek, jak se knihy spolu povídají. Knihovna pro mě znamená prostor, kde si můžu číst a kde můžu potkávat milé, hezké, sympatické lidi, potažmo dívky. Knihovna je skvělý místo pro seznámení. Knihovna je pro mě něco jako úchylka, protože když někam jedu, tak si musím zásadně prolíst místní knihovnu a začínám tam poletovat jak úchyl a všechno si fotit a tak. Pro seznámení s těma nejvíc sexy informacemi. Knihovna je super místo pro práci. Knihovny jsou boží.